to jasně vyjádřila, že tady podporuje jej jako budoucího prezidenta. Taky bych chtěl poděkovat našemu kandidátovi Jirkovi Dienstbierovi, který tedy bohužel neuspěl a skončil na čtvrtém místě. A každopádně ale se ukázalo, že vlastně tak, jak před volbama se hovořilo o tom, že vlastně politici a politické strany jsou těžko volitelné, tak vlastně protagonista jedné z vládních stran, vlastně předseda TOP 09, pan Schwarzenberg, v podstatě málem jako se dostal až do finále. Do finále se dostal. On se dostal do finále, ne? Do finále málem, se dostal. Určitě. Ale nestal se vítězem. Tak. A myslím si, že to je jasný signál. To přece není jenom o prezidentovi. To není člověk, který dneska může říct, měl jsem tolik poslanců, senátorů, otázka, jak kdo koho přemluvil v zákulisí, ale tady je skoro 3 miliony občanů, kteří ho prostě volili. A kteří nevolili, a umím si představit, jak by bylo prezentováno zvolení předsedy vládní TOP 09 jako vlastně legitimizace všeho, co tahle vláda udělala, včetně té Topolánkové, ve které pan Schwarzenberg byl taky ministrem zahraničí. Teď zpět k té otázce, které kroky očekáváte od Miloše Zemana, aby byl opoziční boj s Nečasovou vládou účinnější? Tak já myslím, že ty první kroky už udělal tím, že se vyjádřil jasně k tomu, že zpochybnil vlastně vůbec legitimitu této vlády. Nikoliv na tom, že má podporu poslanců, přeběhlíků, kteří odešli z věcí veřejných, to samozřejmě je možné. Ale je vůbec podivné, že se tady uzavírá koaliční smlouva se stranou, která vůbec neprošla volbami. Jaké další kroky, krom sobotního vyjádření Miloše Zemana pro Českou televizi? Já myslím, že velmi zajímavé byly jeho informace o tom, že navrhne ústavní soudce, že navrhne jednání o NKU, aby tady jsme měli už konečně zase nového představitele. A zároveň myslím, že určitě zajímavé budou i jeho návštěvy na jednání vlády, kde předpokládám, bude prezentovat své názory, které se v mnoha věcech blíží velmi představě. Jinak třeba řečeno, myslíte, že i ty návštěvy Miloše Zemana na vládě mohou přispět k oslabení pozice kabinetu premiéra Petra Nečase? Odpovědi.